Základním problémem České republiky v dnešní době, tak jak já to hodnotím, je, že vrcholoví politici ztratili pocit celospolečenské odpovědnosti. Ono to zní možná vyhroceně, ale já to tak cítím. Když se podíváme na to, co se děje před každými volbami, když se podíváme na to, o jaké položky se překřikují poslanci v poslanecké sněmovně, když se podíváme na to, jak roste zadlužení našeho státu a kolik vlastně každý z nás dnes v tom přepočtu na státní dluh dluží, tak se stát chová mnohem nezodpovědněji než běžná rodina nebo běžná firma. To je největší handicap České republiky v současné době. Jestli je politika hra, v tomhle tom neumím odpovědět, protože tím, že jsem vystudoval kybernetiku, tak teorie her je jednou ze základů vlastně teorie v téhleté oblasti. Takže já slovo hra nevnímám jako něco pejorativního nebo něco dětského. Já to prostě vnímám jako způsob, jak modelovat chování lidí. Takže asi nejsem vhodný adresát na tuhletu otázku. Ano, z pohledu čistě profesního, z pohledu kybernetika, politika jednoznačně je hra, bohužel v řadě případů naprosto přesně odpovídající teoretickým poučkám. A to, že v řadě případů chování není určováno celospolečenským prospěchem, ale chování v řadě případů je určováno nějakými krátkodobými cíly, okrajovými podmínkami, tím, jak se chovají okolní hráči. To, co skutečně v té teorii her je bráno jako základní teoretické předpoklady. Řekněte mi, na co hrajete všechno? Na klavír a? Na klavír, na kytaru. Tak klavír to za našich mladých let byl ten první nástroj, na který nás rodiče dávali do lidové školy umění, a kytara to pak přišlo ve 14, v 15 letech, kdy kluk chtěl umět hrát na něco jiného, samozřejmě na něco, co se dá nosit, na něco, s čím se dá jít k ohni. Vy jste taková muzikální rodina celá, že? Tak moje žena taky hraje na klavír, taky na kytaru, takže v tom jsme se sešli a docela jsme si v tom rozuměli. No a děti, tak jak jsme měli nejdřív dceru, potom syna, tak to asi trošku okoukali. Dcera taky začala jednak zpívat, jednak hrát na různé nástroje. Dneska hraje na řadu nástrojů, ať už dechových nebo strunných. No a postupně děti začaly jednak spolu hrát jako duo a jezdit po různých folkových soutěžích. No ale kromě toho i každé z nich má svoje vlastní aktivity v různých souborech. Syn například teď v poslední době hraje v takzvaném Euroorchester, což je tady takové uskupení Němců, Poláků a Čechů, které připravuje různá vystoupení, ať už z oblasti klasiky nebo z oblasti moderních žánrů. Jste na svoje děti pyšní? Tak určitě. A myslím si, že to tak má být. Samozřejmě, že jsem vždycky rád, když dosáhnou nějakého úspěchu, když se jim něco povede. Co si myslíte, že jste je naučil jako otec? To se musíte zeptat jich. Ale jinak snažil jsem se vždycky, abych svoje děti naučil zodpovědnosti k sobě. Aby dokázali, byť třeba byli ještě poměrně v mladém věku, tak aby dokázali o co nejvíc věcech si rozhodovat sami. Abychom dokázali o těch rozhodnutích diskutovat, ale aby měli pocit, a aby to také skutečně tak bylo, že o těch věcech, o kterých mohli, a bylo to přiměřené jejich věku, tak aby si mohli rozhodovat sami. Byl jste přísný tatínek? Ostatní říkají, že ano. Já si to moc nemyslím a dokonce, a třeba mám to moje děti potvrdí, dokonce si myslím, že ani moje děti si to úplně nemyslí, že bych byl nějak nadmíru přísný. Spíš důsledný, a to jsem vždycky chtěl být, protože já to trošku odděluji nebo odlišuji. Přísnost je pro mě slovo, které označuje zbytečné omezování toho druhého, kdežto důslednost znamená, a to platí ať v rodinných nebo v pracovních vztazích, že když se něco dohodne, tak to prostě platí.
Řekněte mi, co říkají děti na to, že jste vstoupil do politiky do strany TOP 09? Tak stejně tak jako ve vztahu k manželce, tak i u mých dětí je to rozdělené v tom, že můj syn se o politiku velmi zajímá a velmi výrazně to podporuje a strašně lituje, že mu ještě není 18, takže se do toho nemůže jaksi sám aktivně zapojit. Moje dcera je zase spíše takového toho, řekl bych, uvažování lidského, takže říká ano, já to respektuju, já tomu fandím, ale nechtějí po mně, abych to nějak moc hodnotila. A stejným způsobem k tomu přistupuje i moje manželka. Takže dcera je po manželce a syn je po vás. Tak nějak jsem to chtěl naznačit. Určitě často se synem diskutujeme o záležitostech, které se týkají politiky, a nemyslím si, že by to byla nějaká jednostranná komunikace. On ve svých 16 letech, necelých 17, má celkem jasně vytřípené názory. Je vidět, že se spolužáky a s kamarády o těch politických záležitostech velmi diskutují. A i pro mě je to docela inspirativní. Mladá generace je mnohem méně rozumí takovým těm pragmatickým postojům nebo pragmatickým činům v politice, ale na druhou stranu zase mnohem více hodnotí toho člověka z pohledu jeho integrity. Tím, že nemá tolik zkušeností z toho praktického života, tak mladá generace je mnohem více zaměřená na to, co ten člověk prezentuje a jak to prezentuje. Protože oni jsou zvyklí a to je zajímavé. Také jsou určitým způsobem profesně postiženi tím, jak ve škole po nich pořád chtějí, aby něco konfrontovali, aby něco posuzovali, aby něco argumentovali. Tak oni toho člověka posuzují i z tohohle pohledu. To znamená, oni na tom politikovi sledují, co říká, jestli to říká pořád stejným způsobem, myslím tím argumentačně stejným způsobem, jak se dokáže vyrovnat s těmi otázkami, které jsou směřovány k tomu, co on se snaží prosazovat. Takže oni jsou mnohem tvrdší v té integritě politického postoje. Ideální nedělní odpoledne, to je úplně jednoduché a v řadě případů to tak probíhá s rodinou někde venku. V přírodě, na pěším výletě, na běžkách, na sjezdovkách, na vodě, na kole, kdekoliv v přírodě. Řekněte mi, jaké písničky hrajete rád? Tak já jsem odchovaný folkař 80. let, kdy jsme jezdili na Portu, protože jednak se nám líbilo to prostředí lidsky, jednak se nám líbilo to prostředí muzikantsky, takže to je takový můj základ. Samozřejmě hodně na mě mělo vliv to, že jsem hrál na klavír klasiku. Takže pro mě ten žánr není zase až tak důležitý. Jsou některé žánry, které úplně nemusím, ale jinak je to. Pro mě je to tak, že v každé hudbě se dá něco najít. A taky, když se podíváte na můj soubor CDček, tak zjistíte, že je to skutečně průřez mezi jednotlivými žánry. A jsem rád, že celá moje rodina k tomu přistupuje podobně. Kolikrát jste slyšel takovýto folkařské umí? Tak já jsem nikdy nebyl nějaký schopný muzikant v tom smyslu, že bych byl schopen to veřejně prezentovat, to určitě ne. Ale je pravda, že doma si rádi zahrajeme, zaspíváme a máme takový rituál, že když se vaří sobotní nebo nedělní oběd, takže někdo zdám vaří, ať už manželka nebo dcera, nebo třeba my se synem, i to se někdy stává. A ti, kdo zrovna nevaří, tak vezmou do ruky nějaký nástroj a všichni hrají a zpívají. Řekněte mi, jaká by měla být hymna TOP 09? Máte nějaký návrh na nějakou píseň? Ne, tak to, co se týká hymny
fotbalového klubu nebo hymny politické strany, tak k tomuhle já jsem, k tomu já mám hodně negativní postoj. Já ty bojové popěvky, mně to přijde hodně, hodně prvoplánové, jaksi za hranicí toho, co já jsem schopen sám pro sebe přijmout. Tím neříkám, že pro některé skupiny lidí, že prostě fotbaloví fandové nějakého klubu nemají mít svůj popěvek, nebo dokonce i třeba příznivci nějaké strany mohou mít svůj popěvek, ale není to můj šálek kávy. Ne, takže to Prima 9 by neměla mít nějakou písničku, která by charakterizovala. Neřekl jsem, že TOP 09 nemá mít charakteristickou melodii nebo charakteristický popěvek, ale já určitě nebudu ten, který by to vybíral nebo doporučoval.